měsíc. Už jsi rachal začátku. Ještě, že tam není žádný Cirostratus, který by ho, který by ho zastínil. Prosím tě, co to je? Já to nerozumím. Ne, Cirostratus. Ne, Cirostratus je ošklivý mrak, který zastínuje měsíc. Viděl jste, že no? Dnes vítr fouká rychlostí. Počkej, já to změřím. 320 rychlí na kilometru. Zítra bude polojasno. No, skončili jste. Jsem přeháňky, teplota 19,5 až 15,2. Dáňo, na tohle babu nezbalíš, vo. Radši si vezmi zítra mikinu, když půjdeš do školy. Ano, drahý. A jestli pojedeš na kole, vezmi si přilbu. Tatínek je hajzel, nevidě výmaz.